Dobré odpoledne, už jsme si zapli mikrofon, takže už nás můžete i slyšet. A já vás tímto vítám na našem dalším webináři, který se dneska bude týkat politiky a aplikací, které vlastně v Mergádu můžete používat k nastavování cenové politiky. A teď už předávám slovo Luďkovi Volejníkovi, který vás dnešním webinářem bude provázet. Děkuji, Kátě, za představení. A já jsem v Mergádu na pozici konzultanta nebo řekněme product ownera. Můžete se mnou setkat třeba při řešení nějakých vašich dotazů na supportu nebo můžu odpovídat na některé vaše dotazy na našem Mergádu fóru. A další věc, co v rámci Mergáda řeším, tak je komunikace s vývojáři aplikací, kteří do Mergáda přináší nějaké nové funkce. Dvě z těch aplikací si dneska ukážeme. Bude týkat Mergáda, tím pádem na ten pohled na nastavení cen a na cenovou politiku bude vzatý z našeho pohledu, s čím vám může pomoct Mergádo a jeho aplikace, tak to předesílám na začátek, abyste to věděli. Co si dneska projdeme, ukážeme si dvě aplikace. Jedna je Pricing Rank, druhá se jmenuje Pricing Monitor. Podíváme se ve stručnosti, jak vypadá Mergado Store, podíváme se na, pravděpodobně se podíváme, jak se vytváří výběry v Mergádu, protože se to může hodit k některým aplikacím. A celkově odhaduju, že ten webinář bude tak na půl hodinky, možná o něco déle, případně podle vašich dotazů. Takže nechoďte nikam na kafé, nevařte si u toho oběd, bude to rychlý, tak ať o něco nepřijdete. Tak, budeme se na to podívat, já bych nasdílel obrazovku zase zpátky do prezentace. Předpokládám, že dneska se na webinář dívá více lidí, kteří o Mergádu možná ještě nikdy neslyšeli, tak dnes je to už vlastně náš třetí webinář, ale pro jistotu ještě zopakujeme, jakou roli hraje Mergádo v tom datovém přenosu mezi e-shopem a zbožovým srovnávačem. Když se podíváte tady na tenhle slide, tak bez Mergáda obvykle funguje datový přenos e-shopu přímo do zbožového srovnávače nebo do vyhledávače zboží, jako je třeba Heureka, Zboží.cz, Klamy, Google nákupy, Pricemania, Srovnáme a další. Pokud zapojíte mezi tady, nebo pokud do tohoto datového přenosu vložíme Mergado, e-shopu, vlastně datový XML feed s informacemi o produktech daného e-shopu, proudí nejprve do Mergáda. V Mergádu se tahle data zpracují a následně postupují z Mergáda dál do zbožového srovnávače. Z tohoto schéma vlastně vyplývá ta hlavní role Mergáda, nebo řekl bych ta největší výhoda Mergáda. Mergádo je nástroj pro řízení inzerce na zbožových srovnávačích. Tou inzercí se myslí vůbec ty samotné produkty, to, jakým způsobem produkty prezentujete, jakou mají cenu, jaké mají popisky, do jakých kategorií jsou zatříděné, zkrátka ty informace zboží. Mergado jako nástroj pro řízení inzerce ve zbožových srovnávačích samo o sobě umí strašně moc věcí. Takové základní pilíře, na kterých Mergado funguje, jsou takzvané výběry, což znamená, jsou to možná takové filtry, kterými lze vybrat určité skupiny zboží. A druhý takový pilíř jsou potom pravidla. Pravidla si můžete představit jako nějaké funkce, ať už matematické, že něco počítají, nebo textové, že upravují nějaké texty, nebo třeba funkce pro bidding, že navyšují nějakým způsobem podle určitých algoritmů cenu za proklik. Takže ty pravidla umožňují ovlivnit obsah toho datového souboru, umožňují změnit informace o zboží, které posíláte do zbožových srovnávačů. No a pravidla fungují s těmi výběry tak, že každé pravidlo je možné aplikovat pouze na určité výběry. Tím pádem si můžete, jednoduchý příklad, vytvořit třeba výběr
položek z určitého oddělení nebo podle určitého výrobce, nebo to můžou být třeba vaše top produkty, na ně aplikujete nějaké pravidlo, kterým vylepšíte obsah toho datového souboru a tahle data potom dál pošlete do zbožového srovnávače. Tak, Mergado samo o sobě by se dalo chápat jako taková webová aplikace. Výhoda Mergada je, že je otevřeno, řekl bych, dalším nebo vývojářům třetích stran, kteří můžou programovat do Mergada další rozšiřující aplikace. Všechny tyhle aplikace najdeme v Mergado Storeu. Já se teďka přepnu do toho storeu, ať se na to podíváme. Mergado Store obsahuje přehled všech dostupných aplikací, některé jsou placené, některé můžete využít bezplatně, kterými si můžete rozšířit to samotné Mergado, ten samotný nástroj pro řízení inzerce ve zbožácích. Některé aplikace jsou přímo z naší dílny, z Mergadovské, některé aplikace vytváří vývojáři třetích stran a celý tento vlastně takový ekosystém můžete využívat. U všech aplikací máme nějakou bezplatnou zkušební dobu, takže i u těch placených aplikací se můžete podívat, co ta daná aplikace dělá v bezplatném provozu, který obvykle bývá 10 a více dnů. Jak jsem říkal, dnes se podíváme na dvě aplikace, Pricing Rank a Pricing Monitor. V Mergado Store najdete informace, kolik ta aplikace stojí, nějaké základní info, jak vám pomůže. Třeba u Pricing Ranku tady máme i videonávod. A pokud budete mít o tuhle aplikaci zájem a chcete ji aktivovat, tak přes tady to tlačítko Spravovat aplikaci se dá ta aplikace zapnout nebo případně vypnout. Obdobně, když se tady přepnu na aplikaci Pricing Monitor, o které se dneska budeme bavit, tak tady je zase nějaký popis, máme tady screenshoty, co ta aplikace umí a vypínání se děje tady přes to tlačítko, případně ještě tady na záložce aktivace a zpráva. V tuto chvíli bych řekl jenom stručně, že Pricing Rank je zaměřený na pozice na heuréce. A za chvíli si vysvětlíme, co se tím myslí. A aplikace Pricing Monitor je spíš taková, jenom bych řekl, monitorovací, je taková o něco jednodušší než Pricing Rank a je zaměřen na to, zda nemáte vlastně v e-shopu chybně nastavené ceny. Co se týká nějakého obecného povídání o tom, jak nastavovat cenu, jakou zvolit cenovou strategii, tady bych vás možná požádal, jestli můžete na našem Facebooku, pod účtem pana Mergada, tak tam máme takovou anketku, jestli byste mohli zahlasovat, jakým způsobem nastavujete cenu vy, jestli vůbec máte nějakou cenovou strategii, protože z našich interních školení, které tady probíhají, ať už školení ovládání Mergada nebo pro marketingové agentury, tak se tady setkáváme hodně s e-shopaři a v podstatě by se dalo obecně říct, že 8 z 10 e-shopů vůbec žádnou cenovou strategii neřeší a žádnou cenovou politiku prostě nastavenou nemá. Je otázka, zajímalo by mě, jak to řešíte vy, případně nám napište třeba do chatu nebo na YouTube do diskuze pod video. A nebo zahlasujte, jak jsem říkal, na naší anketě na Facebooku. Obecně u cenové politiky existuje hodně nějakých teoretických informací, jak by měla ta vypadat. Samozřejmě typicky asi většina e-shopařů hledí na náklady, nakupuje zboží za nějakou cenu, k tomu si nastaví nějakou marži a potom za celkovou tu cenu prodává. Jsou samozřejmě i další strategie, některé hledí na konkurenci nebo hledí na poptávku. Strategie zase obnáší to, aby jste měli dost dobře zmapovat vaše zákazníky a věděli jste, vaše zboží chtějí. Žadatelé, máte nějaké cenné, pro ně cenné produkty nebo konkurenční zboží a tyhle všechny signály jsou důležité v tom, jakou pak nastavit cenu. Osobně si myslím, že ta poptávková strategie je složitá na to, abyste měli správná data od vašich zákazníků. Pak je samozřejmě
strategie cenová zaměřená na konkurenci, kdy sledujete, jakou cenu nastavuje konkurence. Tahle strategie podle mého názoru, říkáme to subjektivní pohled, není u e-shopu dneska, říkám podle mého názoru, asi vhodná, protože mně přijde, že by došlo k takové spirále, kdy i vaše konkurence pravděpodobně sleduje vás a když vidí, že vy jste třeba nastavili nižší cenu, než mají oni, tak vás zase podhodí a roztáčí se taková spirála, která, taková cenová válka, která asi nikomu nepřinese nic dobrého. Ve výsledku ani ne zákazníkům, protože když bude z dlouhodobého hlediska neudržitelné to, že máte nízkou marži nebo řekněme nízký zisk z prodeje, tak pravděpodobně takový e-shop dlouho provozovat nebudete a tím pádem i zákazníci pak přijdou o možnost si takový produkt koupit. Co se týká strategie, tady bych chtěl možná z mých zkušeností říct to, ať si dobře spočítáte, co všechno musíte zakomponovat do těch nákladů. Samozřejmě to nákupní cena zboží, pak jsou to také náklady na marketing, ale musíte tam započítat i logistiku na jednotlivé zásilky, na balení zboží, obalový materiál. Pokud přidáváte nějaké dárky, tak i cena těchto dárků by se měla promítnout do toho, aby vlastně jste si spočítali přesně, jaký máte zisk. Moje ještě zkušenost s menšími e-shopy, s takovými těmi obyvákovými, když se třeba nakupuje zboží v zahraničí, tak pozor i na kurzové rozdíly. Můžete nakoupit třeba v lednu zboží za nějakou cenu, která po přepočtu na české koruny vám dá nějakou nákupní cenu. Potom, když budete stejné zboží i třeba za stejnou cenu u vašeho dodavatele kupovat o nějakou dobu později a bude ten kurz už změněný vůči té měně zahraniční, tak vám to způsobí úplně jiné nákupní ceny, takže s tím je potřeba počítat. Některé pokročilejší, ať už ekonomické nebo účetní softwary vám tyto věci dokáží hlídat, takže možná doporučuji popřemýšlet o něčem takovém, pokud to ještě nevyužíváte. Teď tady mám jenom takové stručné informace, které jsem před chvílí říkal, že do té výsledné ceny myslete na to, že tam musíte promítnout náklady i třeba za případné dárky, za balení zboží a tak dále. Pokud tohle je důležité, hlavně třeba v případě, kdy nastavíte jen dočasně slevu, tak ta výše slevy, měli byste to mít spočítáno tak, abyste se nedostali pod nákupní cenu. Kdy hledět na cenu a kdy ne? To je v podstatě otázka nějaké vaší strategie. Obvykle, když e-shop začíná, tak má aspoň podle mých zkušeností tendenci nastavovat mnohem nižší cenu, než má konkurence, zejména z toho důvodu, že zatím na tom trhu není moc známý takový e-shop nebo nemá vybudovaný brand. V podstatě ze začátku pravděpodobně ani e-shopaři nenabízí nějaké benefity, které by byly necenové, nějaké výhody pro zákazníky a osobně si myslím, že zejména na začátku existence e-shopu ta cenová strategie nebo ta snaha je být co nejlevnější, nehledět na to, jestli se mi to vyplácí, ale za každou cenu přebít tu konkurenci cenou. Postupně, jak budete mít e-shop déle, zjistíte, že taková strategie je dlouhodobě neudržitelná a budete muset zdražovat. Já si myslím, že nejlepší taková strategie dlouhodobě udržitelná, to znamená, nemusíte být třeba nejlevnější na trhu, ale můžete to vyvážit určitými benefity pro zákazníky, pro opakované nákupy, můžete poskytovat navíc nějaký servis. A v takovém případě je vaší konkurenční výhodou to, že když budou zákazníci srovnávat, zda koupit u vás nebo u konkurence, tak ta cena prostě nemůže být jediným kritériem a když budete dostatečně prezentovat i ty vaše jakoby necenové výhody, tak si myslím, že v tomhle boji můžete vyhrát. Pokud, co se týká tady toho třetího bodu, ohledně dopravy zdarma,
tak je to podobné jako s tou slevou. Vlastně doprava zdarma je svým způsobem určitá sleva, která vám ukrajuje váš zisk. A pokud vaše náklady na dopravu překročí vlastně to, co by vám mělo zbýt z prodeje z produktů, tak se může stát, že když se zúčastníte takových akcí, jako je třeba Den dopravy zdarma, co pořádá Heureka, tak se vám může stát, že na téhle akci moc peněz nevyděláte, ale zároveň bych chtěl dodat, že záleží na to, jaký máte sortiment a jestli třeba zákazníci u vás opakovaně nakupují, pak by taková akce mohla být pro vás hodně zajímavá z toho důvodu, že se vám vlastně peníze vrátí až v opakovaných nákupech od nových zákazníků, kteří díky třeba akci s dopravou zdarma u vás poprvé nakoupili a oblíbili si váš e-shop a už se budou vracet. Ještě bych chtěl říct, že vlastně samotná cena produktů by neměla být statická v čase. Jeden příklad za všechny, jak to myslím, tak pokud se podíváte na zbožové srovnávače, tam obvykle stojí vaše nabídka vedle dalších e-shopů a zákazníci hodně hledí na cenu. Ale pokud jako marketingový nástroj používáte třeba rozesílání newsletterů, tak můžete klidně před rozesláním newsletterů vaše zboží zdražit, minimálně třeba to, které budete prezentovat v newsletteru. Následně, když newsletter rozešlete a zákazník má vlastně v e-mailové schránce pouze váš newsletter a vidí pouze vaše zboží a případně nějaké další výhody, které v tom newsletteru budou, tak tam není tam to srovnání. To znamená, když přijde do vašeho e-shopu, tak vidí zkrátka jednu cenu a k tomu třeba nějaké benefity, co popisujete na stránce toho e-shopu. Tady bych chtěl možná poradit, že je fajn v každé stránce e-shopu mít informaci o tom, jaké bonusy k objednávce zákazník dostane, protože může zákazník přijít přímo z toho newsletteru do produktové karty, nemusí jít přes hlavní stránku e-shopu. Takže třeba před tím rozesláním newsletteru můžete zdražit a následně po nějaké době po rozesílce toho newsletteru zase ceny upravit. Čili nemějte cenu statickou v čase. Já třeba osobně u svého e-shopu nastavuji cenu podle určitých samozřejmě cílů, které mám, ale typicky před začátkem hlavní sezóny, kdy je jakoby nejvíc prodejů, tak před začátkem sezóny zdražuji, po sezóně zase mám nějaké výprodeje a snižuji cenu. V tuto chvíli třeba hlavní sezónu u svého e-shopu nemám, ale na druhou stranu v pozadí buduji nějaké věci na automatizaci procesů a snažím se svým způsobem investovat do budoucích výnosů. Tím pádem nemám ceny nastavené na nějakou úplně minimální hodnotu, i když třeba v tuto chvíli hlavní sezonu nemám a dalo by se říct, že bych ty ceny měl mít úplně nízko. Nebylo by to třeba z dlouhodobého pohledu udržitelné. Takže mějte na paměti, že s tou cenou je dobré hýbat a ještě bych možná zmínil poslední věc. Snažte se poučit z vašich vlastních zkušeností. Já si třeba zapisuju to vlastně v průběhu roku, jaké jsou akce nebo jaké na e-shopu vytvářím akce, a snažím se na to koukat vždycky v tom dalším roce, jak jsem zahýbal s cenou a jestli to mělo pozitivní efekt, nebo jestli jsem na tom vydělal peníze, nebo to nebyla úspěšná akce. Určitě je dobré, nebo doporučil bych vám zapisovat si takové věci, nebo který den nastavit vyšší ceny, který den zahájit výprodej, ať z těchto dat můžete čerpat v následujících letech a už jste, řekněme, na tohle připraveni. Tak, máme tady pro vás i nějakou inspiraci. Tyhle odkazy, jestli mi Káťa potvrdí, budou i pod videem, takže nemusíte si to opisovat z obrazovky, ale můžete kliknout přímo pod videem potom na YouTube na jednotlivé odkazy. My jsme za vás udělali takový průzkum a třeba na serveru Mladý podnikatel najdete video nebo článek o tom, jak stanovit cenu produktu. Několik článků je na serveru i podnikatel.cz o cenových strategiích. Na volné noze na portálu pro volnonožce jsou také články o stanovení ceny.
tady se to spíše týká, jak stanovit cenu obecně pro volnonožce, ale třeba si tam vezmete nějaké ponaučení i pro provoz e-shopu. No a pravděpodobně jste už narazili někdy na blog Pricing Idiot, kde je publikováno hodně článků, které se týkají i třeba psychologie, jak působí určité ceny na zákazníky, typicky, když to řeknu na nějakém příkladu, co si zatím představit, tak obvykle třeba nízká cena může vyvolávat u zákazníků dojem, že se jedná o nízkou kvalitu zboží, naopak vyšší cena nebo vysoká cena může u zákazníků vyvolat dojem, že se jedná o nějaké hodně kvalitní zboží, nebo naopak, že to je nějaké luxusnější zboží, že jde o nějakou, že jde o něco značkového. Stejně tak můžete využít, řekněme, takové cenové psychologie, když máte produkty srovnatelné kvality nebo pro srovnatelný účel, tak oni si svým způsobem můžou cenově konkurovat, když je budete mít za různé ceny. Zkrátka je možné si s tím pohrát a tady na tom blogu Pricing Idiot najdete podle mého názoru dostatek inspirace, jak nastavovat cenu. Tak, teď se půjdeme podívat na ty dvě naše aplikace. Já bych začal možná tou jednodušší aplikací na monitoring cen. A jo, tady ještě je taková otázka na vás, jak aplikace můžeme vylepšit. Budeme rádi, když nám dáte nějakou zpětnou vazbu po vyzkoušení těch aplikací nebo na základě našeho webináře. Jestli byste uvítali v těch aplikacích nějakou další funkci nebo jestli ty aplikace jsou pro vás užitečné, budeme rádi, když nám to napíšete, buď na e-mail, což je e-mail náš technický support, nebo přímo teď do chatu na našem hangoutu a do komentářů na YouTube. Já se jenom zeptám, jestli z technického hlediska je všechno OK? Tak, fajn. Tak, já se tady přepnu na Pricing Monitor. Tahle, jo, ještě bych chtěl říct, že pro zapnutí některých aplikací z Mergado Store do vašeho účtu v Mergadu, tak ty aplikace vyžadují určitá oprávnění. A je tady napsáno, že podmínkou pro využití aplikace Pricing Monitor je, aby měl váš e-shop certifikát ověřeno zákazníky, což je v podstatě myšleno tak nějak přeneseně, nebo není to ten hlavní důvod. Hlavní důvod je ten, že dokud nemáte na Heuréce ověřeno zákazníky, tak vám Heuréka nebude generovat takzvaný sortiment report. Sortiment report je datový soubor, který právě Pricing Monitor a Pricing Rank využívají, takže abyste mohli tyhle aplikace používat naplno, potřebujete z Heuréky získávat sortiment report a tím pádem potřebujete na Heuréce mít certifikát ověřeno zákazníky, aby Heuréka tento report generovala. Já vám ten Pricing Monitor zkusím vysvětlit tady na screenshotech, které tu máme. Jenom se zeptám, jestli je dostatečně vidět to, co mám na tom obrázku. Děkuju. V podstatě Pricing Monitor vám hlavně může vás hlavně informovat o tom, zda vaše produkty nejsou příliš drahé oproti konkurenci a tou konkurencí jsou myšleny další e-shopy, které jsou na Heuréce v produktovém detailu na kartě produktu. Potom vám může říct samozřejmě, jestli nejste zbytečně levní. Opět je to ve srovnání s tou konkurencí. Pokud vaše konkurence má nastavenou cenu výše a vy jste nejlevnější, tak je tam určitý prostor pro zdražení. Co se týká Pricing Monitoru, tak po jeho aktivaci v Mergadu v podstatě hnedka uvidíte výsledky, nebo řekněme po prvním zpracování sortiment reportu z Heuréky, bude aplikován na všechny vaše produkty, které vlastně poskytne vám informaci u těch produktů, které máte spárované, protože jinak by nešlo zjistit, jak je na tom vaše konkurence, když byste byli v té kartě na Heuréce sami. Možná mě napadá, jestli všichni si dokážete představit na Heuréce, aby bylo jasno k tomu, o čem se bavíme. Já tady dám třeba na Heuréce mobilní telefony. Kliknu třeba na nějaký první telefon. A v tuto chvíli jsem na takzvané produktové kartě
konkrétně v tuto chvíli nějakého telefonu. Na Heuréce vám Heuréka nejprve vybírá takzvané kvalitní obchody, což jsou bidované pozice. Tyhle první pozice jsou bidované a tyhle další pozice jsou vlastně nejlevnější nabídky. Tady na tyhle pozice je pak zaměřený pricing rank a pricing monitor také. Takže to jenom krátce na vysvětlení. Já se teďka vrátím do screenshotu pricing monitoru. Přepnu se na další obrázek. Ještě možná k tomu grafu. Tady vidíte vizuálně promítnutí těch výsledků, že tam máte nějaké příliš drahé produkty. V tuto chvíli tady není, že byste byli někde zbytečně levní. Celkové skóre té nabídky vaší vychází právě z těchto informací. Když byste nikde nebyli příliš drazí, ani jste neměli zbytečně levné produkty, tak budete mít to skóre 100%. Je to takový interní ukazatel Mergáda, který právě vychází z těchto počtů. Čím vyšší skóre, tím lepší vaše nabídka je na těch zbožových srovnávačích. Pokud jste někde dražší než je vaše konkurence, tak Pricing Monitor vám tyto výsledky ukáže formou takové tabulky. Můžete si tahle data vyexportovat do CSV souboru a dále zpracovávat. Uvidíte tam, za kolik peněz prodáváte vy, uvidíte tam, jaká je nejnižší cena produktu a potom ještě druhá nejnižší cena. To znamená, pokud je tam více e-shopů spárovaných v jedné produktové kartě, tak tady uvidíte vlastně dvě nejnižší ceny oproti té vaší. Co se týká tady těch malých ikonek, u každého produktu se můžete podívat přímo do vašeho e-shopu nebo na Heuréku, nebo si zobrazit další statistiky, které vám Mergado poskytuje, nebo rovnou můžete jít ten produkt nějakým způsobem upravit. Kdybyste měli k Pricing Monitoru nějaké dotazy, tak je pište do chatu, kolegyně mě pak přetlumočí. Co je taková, řekl bych, ještě výhoda Pricing Monitoru oproti aplikaci Pricing Rank, tak vy si můžete do Mergáda poslat nákladový soubor, my tomu říkáme Mergádovo statistické XML, a je to jednoduchý datový soubor, kde je v podstatě jenom identifikátor produktu a nákupní cena toho produktu. Pricing Monitor vám potom spočítá, jestli náhodou nedochází u některých produktů vlivem třeba dalšího nastavení v Mergádu nebo vlivem nastavení slev na vašem e-shopu, jestli nedochází k tomu, že vlastně prodejem takových produktů vykazujete ztrátu a ne zisk. Takže ukáže vám přehledně tabulku, jaká je vaše prodejní cena, jaká je vaše nákupní cena, a pokud je tam nějaká ztráta, tak se vám to zde zobrazí. Tyhle produkty zase si můžete vyexportovat a dohledat si je v e-shopu a cenu tam nějakým způsobem upravit. Ohledně toho datového souboru, který by představoval tu vaši nákupní cenu zboží a nějaký identifikátor položky, píšeme nějaké informace na stránkách mergado.cz. Tam si můžete dohledat, co to je vlastně ten nákladový soubor. Ale říkám, je to opravdu jednoduchý datový soubor, kde jsou v podstatě jenom dva údaje a ty potom Pricing Monitor využívá pro srovnání. Tak, co se týká Pricing Ranku. Tahle aplikace je zaměřená na, řekněme, cenové strategie, které ovlivňují pozici v produktové kartě, jak už jsem před chvíli říkal, konkrétně kde Heuréka zobrazuje nejlevnější nabídky nějakého produktu, tak e-shopy, bereme to jako, že tady je první pozice, druhá, třetí a tak dále. Takže Pricing Rank vám umožňuje nastavit si, na jaké pozici byste chtěli být. Aplikace vám potom bude hlídat cenu vůči vašim konkurentům a bude vám říkat, jestli téhle vlastně cenové politiky dosahujete, jestli jste na té pozici, kde chcete být, anebo je tam někdo levnější, který vás přeskočil a je na vyšší pozici. Podíváme se přímo, jak tahle aplikace v Mergádu vypadá a jak funguje. V tuto chvíli jsem se přepnul do Mergáda, ukázkový e-shop, kde už vidíme nějaké výsledky Pricing Ranku za předchozí období, konkrétně za třeba předchozí den.
Zase je možnost si tady stáhnout tyhle výsledky do CSV souboru. Stránce aplikace je asi nejdůležitější tabulka, která vám ukazuje, na jaké pozici vlastně chcete být. Já tady, když vezmu konkrétně tuhle položku, tak tady vidím, že nejších produktů. Aktuálně jsem však na druhé pozici, pravděpodobně je tam tedy někdo levnější. Moje cena je třeba 539 korun za daný produkt a doporučená cena, ta aplikace Pricing Rank vám vlastně nabízí konkrétní ceny, za které se můžete dostat na tu požadovanou pozici. A je tady i vizuálně zobrazeno, aktuálně byste museli třeba cenu snížit, abyste přeskočili vaši konkurenci a dostali jste se na tu vaši požadovanou pozici. Tady tyhle ikonky vedou na detail produktu v e-shopu anebo přímo zobrazí produkt na Heuréce. Pokud tady ta tabulka je nazvaná jako porušení cenové politiky, já bych vám hnedka ukázal, co to ta cenová politika je. To si nastavujete na druhé záložce, kterou v aplikaci Pricing Rank najdete. Tak v tuto chvíli tady mám nějaké na ukázku prostě dvě cenové politiky. Vy si můžete vytvořit cenovou politiku novou, jejich počet není nějak omezen. A teď se dostáváme do toho, řekněme, hlavního nastavení aplikace Pricing Rank, které na začátku určitě budete dělat. Si vybrat, na jaké položky, nebo můžete si vybrat položky, u kterých chcete sledovat konkrétní pozici. Dejme tomu, že tady budete mít nějaká trička třeba v dětském oddělení, to je konkrétně na ukázku, tady ten e-shop má sortiment triček, takže já si třeba vyberu, že pro celou kategorii dětských triček bych chtěl být třeba nejhůře, řekněme, na nějaké třetí pozici a jakmile to nastavení uložím, tak mě aplikace bude hlídat to, jestli všechna dětská trička z mého e-shopu jsou nejhůře třetí, pokud některá trička budou spárovaná s konkurencí a ta konkurence bude mít levnější cenu dětských triček, tak mě ta aplikace zahlásí, u kterých to je produktů a budu s těmi výsledky moci nějak pracovat. Je zde ještě taková volba, ta aplikace Pricing Rank vám může doporučit, pokud si to zatrhnu, tak vám ta aplikace může doporučit, jestli někde nejste, nebo nemáte prostor ještě na zdražení a i když zdražíte, tak stále budete dosahovat té požadované pozice. Takže to jenom, abyste viděli, že vám ta aplikace může otevřít oči v tom, že u některých produktů máte prostor ke zdražení, aniž by to mělo nějaký vliv na vaši pozici na Heuréce, na zbožovém srovnávači. Samozřejmě je možné si nastavit tu cenovou politiku i opačně, že chcete být nejlépe na nějaké pozici, nechcete se třeba tlačit mezi ty první pozice a udržovat se jenom třeba té první pětce a takhle si to můžete nastavit. Samozřejmě každou cenovou politiku můžete později také zeditovat nebo smazat. Ještě poslední věc k těm cenovým politikám, protože můžete pracovat vlastně s výběry produktů, které jsou definované v rámci Mergáda, to vám za chviličku ukážu v rychlosti, tak se může stát, že v nějakém výběru budete mít jednu položku zahrnutou třeba do více výběrů a potom by se na ní uplatňovaly třeba dvě protichůdné cenové strategie. Můžete nastavit takzvanou prioritu a můžete si přetažením vlastně těch cenových politik nastavit, která cenová politika má být prioritní. Bere se to tak, že čím je ta cenová politika výše, tím je vyšší priorita a ta se bere. Když se vrátím do toho přehledu těch výsledků, vám je tedy jasné, co zobrazuje tahle tabulka porušení cenové politiky. Jsou to všechny produkty, kde jsem chtěl být na nějaké požadované pozici v produktovém detailu na Heuréce, ale nedosahuju toho. Tady je vidět vlastně, na jaké aktuální pozici jsem. Tady je vidět, jakou cenu bych měl nastavit u zboží, abych se na tu pozici dostal. A pokud bych měl, jak jsme si ukazovali u toho nastavení cenové politiky, že mi má Pricing Rank doporučovat, kde bych mohl zdražit a zároveň to zdražení nebude mít vliv na moji pozici na Heuréce, tak taková tabulka by byla ještě zobrazena dole pod touto tabulkou, ale já v tuto chvíli tam data nemám, takže se mi tam nezobrazuje.
A v podstatě se dostáváme nakonec. V tuto chvíli je prostor pro vaše dotazy. Já bych vám chtěl ještě připomenout nějaké kontakty na nás, nebo já jsem zapomněl na jednu věc, jak ukázat vám ty výběry v Mergádu, tak k tomu se hnedka vrátíme. Chtěl bych jenom říct, že nás můžete lajknout na Facebooku, na našem Mergádu účtu. Můžete nám pokládat dotazy přes naše fórum na adrese forum.mergadu.cz. Jdete také blog, kde píšeme podle mého názoru zajímavé články o zbožových srovnávačích a o našich aplikacích, o ovládání Mergáda a myslím si, že pro e-shopaře je to přínosné. A v tuto chvíli nás můžete kontaktovat přímo do chatu na Hangoutu anebo do diskuze pod videem na YouTube. Přepnu se teda ještě v rychlosti zpátky do Mergáda a ukážu vám, jak se nastavují výběry, o kterých jsem mluvil, je to v části produkty. Tady je vlastně takový výběrový formulář, kde si můžete podle jednotlivých elementů z vašeho datového vybírat vlastně data a definovat si nějaké podmínky, jestli v daném elementu je něco nebo není něco, nebo je tady delší nebo kratší než určitý počet znaků. A můžete si definovat výběry, které si uložíte. Tady pak máte přehled vašich aktuálních výběrů. A s těmito výběry můžete pracovat nejenom v Mergádu, ale i v aplikacích, jako je PricingRank. Z mé strany je to v tuto chvíli vše. Chvíli tady máme prostor pro vaše dotazy. Pokud se budete dívat na webinář ze záznamu, který bude, tak nám samozřejmě můžete napsat na e-mail, na náš support nebo třeba na moji adresu. Ještě možná, Káťo, jestli bys pozvala diváky, než položí nějaký dotaz na další webináře, tak ti předávám slovo. A vám děkuji za pozornost. Další webinář bude za týden ve středu, 29. března. A tentokrát to vezmeme trochu z gruntu a budeme se zabývat vlastně začátky práce v Mergádu. Takže ten webinář bude ideální pro ty, co si teprve nedávno nahráli e-shop a ještě zkoumají, co vlastně všechno Mergádu umí. Tak tím můžeme tenhle webinář doporučit. A potom můžu jenom prozradit, že v dubnu budou dál sledovat další webináře, které se naopak budou zabývat prací s daty a aplikací DataAll, což je takový šikovný nástroj, tak tam vás určitě zveme a pokud budete sledovat náš Facebook, tak se o nich včas dozvíte. Já bych, pokud budou nějaké dotazy, tak je zodpovíme a pokud ne, tak bych na závěr jenom řekl, že abyste měli definované vlastně nějaké cíle, které chcete při prodeji e-shopu dosáhnout a abyste používali cenovou strategii dosažení těchto cílů nebo jeden z nástrojů pro dosažení těchto cílů a myslete na to, že z dlouhodobého hlediska by měla vaše cenová strategie být udržitelná, aby zkrátka váš e-shop mohl fungovat dlouhodobě. Tak jo, díky za pozornost a mějte se pěkně, u dalších webinářů se těším na viděnou a naslyšenou.